Jinak už se k nám dostávají trendy kolem ploché země. Tohle je můj důkaz, že země je plochá, protože 2/3 země zabírá voda. A když je voda plochá, tak musí být plochá i ta země. Neviděl jsem nikdy takhle dokola ta vodu. Nikdy. Bydlíme u oceánu, když se podívám na horizont, je absolutně rovný. Jakkoliv tuhle sklenici nahnu, jakkoliv, tak ta voda tam pořád drží rovnou hladinu. Já jsem teďka dokázal, že voda drží vždycky rovnou hladinu. To znamená, že země je rovná, protože i voda na povrchu je rovná. Pokud vy tvrdíte, že země je kulatá a voda na té zemi je ohlá, tak bych vás poprosil, abyste mi ukázali podobný důkaz, jak na kouli drží voda.